Tak tenhle příběh vůbec olympijského chleba vznikl po nějaký vzájemné konverzaci s Jirkou Kejvalem. Já jsem mu vyprávil příběh náš rodiny víceméně, protože moje mamka už dlouhý léta si pěstuje kvásek, ze kterého peče vlastně každý druhý den, dalo by se říct, chleba. Nějakým způsobem jsme se shodli na tom, že by bylo dobrý prostě tam i v rámci toho, že máme z té výročí od republiky, že jo, tak je to ten český klenot, tak aby se pekl pro olympioniky. A já si pamatuju, že vždycky na těch cestách po světě mi český pečivo a kor český chleba dobrý, který vydrží, tak mi chybělo vždycky hodně moc. Je to pro nás obrovská čest. Vůbec to nebereme jako výdělečnou činnost. Pro nás je to, já bych to řekl, že je to pro nás takový dar této republice. Tady zdobí koláče moje babička, moje máma a můj děda. A v době dnešní to teda zdobí Zodru Vavřílek, teda pardon, Vávra. Tak, tohle je chleba, který budeme dělat olympijským sportovcům, včetně těch znaků a 100 let výročí republiky. Akorát sportovcům, aby měli dostatek vlákniny, tak do něj přidáme celozrnnou mouku, jak žitnou, tak pšeničnou. Já závidím rozhodně našim olympionikům to, že tam budou mít Karla v Českém domě a ten jim tam napeče podle mě libový věci.